atomový zásah, vole. A tebe poprosím, udělej mi obě. Ty dvacky. No, tak si to musíš rozdělat. Rozdělávej si všechno. Ani jedno. No, a kde máš ty maso? Já mám klobásu jednu. No, tak to přines, vole. Pak se pak může zahrát. Ještě. No tu tvoji, vole, toho tvýho Aníska, vole, toho pošťáčka, nebo co to máš ty, Ty to musím všechno schodit. vole, to si děl, vole. Ty lípáku, ty vole. Jak jsem ti tam viděl, byla to úplně nahoře, jak tam prostě... Tak co nás mal jsem včera u smrťáka? Jo, dobrý, vole. Viděli jste smrťáka? No. Viděli jste to? Ale já to tady mám ještě pořád ve smrťáku. Co tady dělá smrťáka s kosou, vole? Já toho tady pořád mám ještě. No, to dalo. To exo tam. Na zkoušení, jo, to je ještě, co měl dobrý rypák, víš? Co dělal s rybou? Gorby, ukaž mi nosáne. Strkalo tam, kam nemá. Gorby, udělej mi nějaký Prostor. na tu můj klobás. Na tu tvoji klobásu. Tak zde udělám prostor. Tu máme ječíka. Já o tobě vím. Ale čujte na to. Co to je za klobásu, ty vole? Prej to vybírala Pavlína podle Frankyho velikosti. Komu uřízli, ty vole? Říkám tak, že ho máš malýho a kopla děláš velkou klobásu. Ale nech si toho, ty vole. Tu klobásu přetáhnu, vole. Počkej, až byla v lese, ty vole. Už si zase dáváte kapky, hoši, nechte toho, ty vole. Jste na softu. Tome, jak budeš jíst s tou Palestinou přes pusu? Já si ji stáhnu. Bude chci zase flambovat, ty vole. Umí to tady asi bude flambovat, ty vole. Kam to mám dávat, ty vole? Místo na mojí klobásu. Salam alejkum, Počkej, ty vole. Dej mi místo na mojí klobásu. On si tady flambuje, vole. Ale já to mám, jsou tady štění, vole. Ty vidíš, kouku, teď tam nic nedávej, vole. To je špatně takhle. No, protože flambuje, vole. Podívej si, co tady dělá. Ale, Gorby, ale těší mě, že víš, co to je. Flambování. Mrtvý na ten oheň, no. No, čo? Kam se může dát? Co? Ty máš flambovaný, ne? To je Dennyho, to není moje. O, vidíš, to neřešuje. Já tady mám parkat pásku, Už to budeš teďka obracet, tak To můžu někam dát. Co? To můžu někam dát. Se pojď podívat, hele, to stojí za to normálně. Pohlídáš mi to. Lukasy. Počkej, všichni mi to sem dejte, vole, co si bude kurňat, ty vole. Uši, ty vole. Už nic sem nedávejte. Počkej, Nevím, co mám dělat. To je objektiv, víš, to jsou strašně člověk. Ještě chlebíček. To je ještě málo. Pak je ta hodná N4. To je nějaký málo, to je jenom přičmaný.